vás vítám u mého dalšího let's play a dneska nezahrajeme Clash Royale, ale zahrajeme si PoW. Budete vidět, jak jsem, no když se kouknete na peníze, na coiny, tak tam mám nekonečno peněz, protože hackuju. A seženete to někdy, právě nevím, ale zkusím vám dát odkaz do popisku. Jsem vám chtěl jenom ukázat, že to je fakt hustý. Já bych mohl jako hrát, protože tohle hackerskýho PoWa chvíli měl a byl dobrý. Já se zase omlouvám za ledy a nevím, co z toho budete mít, jenom jsem vám chtěl ukázat, že jsem taky nějaký hacker a už budu videa i sdílet na Facebooku, ale ještě na tom shit, já jsem zrovna chtěl skočit. Jak vidíte, že tady mám legalský bonus. Viděl si změním, dám si. Viděl si tam tyhle blank. Live. Jo. A auto mám tyhle. Garden. Flower. No a jak vidíte, že mě to neubejvá, takže mám nekonečný alamity. Prostě si tady můžu dělat, co chci. A podle mě to je dobrý, jinak sorry, že divně mluvím, já jsem jenom stanu a ležím tady na posteli a natáčím. No, tohle by bylo asi pro tohle video všechno. Já se s vámi loučím a čus.